Dalším bodem nově navrženým dnes je bod číslo 32, stavebně technický stav objektu v ulici Petírkova, tedy jde o dům s bezbariérovými byty. Předkladatelkou je paní inženýrka Soukupová. Prosím o úvodní slovo. Radka Soukupová, tak já jsem vlastně ráda, že byl ten bod zařazen, ale já jsem měla připravené usnesení, které by spočívalo v tom, že by panu místostarostovi Jarošovi byl uložen úkol zpracovat vlastně v nějakém větším detailu popis stavebně technického stavu těch obou objektů a zároveň navrhnout seznam investic do objektu v nějaké prioritě s nějakým naceněním, aby jsme měli představu, kolik by vlastně ty opravy stály a jak jsou urgentní. Ale možná bude lepší, když to tady takhle jenom řeknu a navrhnu také přerušení toho bodu, aby jsme si ušetřili tenhle úkol a napříště se na to mohli už zareagovat vlastně nějakou samostatnou aktivitou, která by tady umožnila, abychom se s tím seznámili v nějaké konkrétní podobě. Takže navrhuji také přerušení tohoto bodu. Dobře, děkuji za návrh procedurální hlasování. Poprosím hlasovat i hned. Tak, dobře, takže to přerušení neprošlo o jeden hlas, tedy 17 pro, proti 0, zdrželo se 0, takže otvírám diskuzi k tomuto bodu. A prosím tedy o úvodní slovo. No, já bych vlastně k tomu řekla, že objekt v ulici Petírkova je podle mého názoru objektem, který vyžaduje nějakou větší péči ze strany městské části a že by bylo potřeba, abychom jako zastupitelé měli nějakou konkrétní představu o tom, co s těmi objekty městská část zamýšlí, pokud si je hodlá nechat, protože se v minulosti objevila úvaha o tom, že by byly svěřeny hlavnímu městu Praze, tak jaké investice jsou tam potřeba, protože zhruba před rokem tam proběhlo... Prosím nerušit. Před déle než rokem tam proběhlo participativní setkání s občany a bylo tam na tom místě avizováno několik vlastně poměrně vážných problémů. Některé byly technického charakteru, ale některé byly takové logistické a já si z toho pamatuji, že jeden z těch nejvážnějších problémů je zatékání do garáží v Petírkové. Takže protože jsem tady opakovaně na to upozorňovala, tázala jsem se, jak je tam ten stav řešen, zda se chystá nějaká investice městské části nebo nějaké jiné řešení, tak mám za to, že by bylo dobře, kdybychom se s tím jako zastupitelé mohli seznámit v nějakém větším detailu. Tak mám připravený návrh usnesení, tak ho mohu předložit. Děkuji, já tady otvírám diskuzi a prosím tedy o načtení toho návrhu a poté zavírám diskuzi. Návrhový výbor nyní přečte návrh usnesení. Zastupitelstvo ukládá místostarostovi Janu Jarošovi za římská 1 předložit popis stavebně technického stavu objektu s bezbariérovými byty Petírkova 1949 až 1953, římská 2, navrhnout seznam investic do budovy Petírkova 1949 až 1953 v prioritním řazení a s odhadem celkových nákladů na konkrétní investice. Děkuji. Je tam nějaké datum, nějaký termín? Já se přiznám, že nejsem úplně schopná odhadnout, jak je reálné něco takového zpracovat, tak to bych, když tak poprosila, jestli byste doplnil termín. Myslím, že by se to mělo, že by to tak do února, jestli je to možné. Únorové zastupitelstvo. Souhlasím. Děkuji, takže
termín 15. února je zastupitelstvo, tak bych to dal na tento termín. Ano, takže doplním termín 15.2.2024. Děkuji, prosím o hlasování. Pro 20, zdržel se 1, nikdo nebyl proti, nehlasovali 2. Dobře, tak... Pardon.